bydlet tak vysoko. Jsem zubatá z odboru sociální péče. Mohu dál. Vy jste nám napsal, pane Louka, tu žádost, že jste na chlapce sám. Těch žádostí je moc, takže jsme se k tomu dostali až teď. Ale to je strašně dávno, do té doby se už všechno změnilo. No právě. Hrajete po nocích, tady píšete, že? Ne, ne, jenom ve dne, to bylo. Takže ve dne. Tak kde dítě spí? Spíme tamhle. Samostatné lůžko nebo dětský pokoj dítě nemá? Nemá, ale tady se vejdeme, já jsem to dal dělat širší. Takže nemá. Tak. Chlapec má narozeniny. Může to očeknout? No nemá. Já totiž k němu nemám žádný papíry, tak jsem mu to stanovil na dnešek. Vy jste to stanovil? No. Hlejte, paní Zubata, ten dopis já jsem psal v době, kdy se to na mě všechno valilo, rozumíte? Dítě je ruské národnosti, vidíte? Ano, ale obstojně. Teď nehraj, chlapče. Už obstojně rozumí česky a sem tam i něco řekne. Matka emigrovala na západ, vidíte? No. A nejeví o dítě zájem? Jeví, ona poslala žádost přes Červený kříž. Poslyšte, pane Lučina. Louka. Věc se má tak. I když matka sňatkem s vámi získala naše občanství, nevyvázala se z občanství původního, čili o dítě jeví zájem sovětské velvyslanectví. Tyhle věci oni si hlídají. Neboli ono to stejně všecko půjde tak trochu mimo nás. Chlapce patrně umístí v některém z dětských domovů v Sovětském svazu. Já to alespoň tak vidím. Poslechněte, paní Zubata, ten dopis můj, nešlo by to stornovat? No proč stornovat? Oni se o dítě postarají. No, já ještě přijdu, pane Lučina. Louka. No, tak, já ještě přijdu a to už by se mnou rovnou přišel někdo z vyslanectví. Oni by to pak převzali po své koleji. Hezký chlapec.